to za tak neboj. Ježiš, no tak to byla nejvíc tvrdý hlava v mém životě. Já jsem teď 40 minut lutil, protože dropu FPS. Jak jsem 40 minut lutil kvůli tomu, aby mě zablodal na týpek končil. On mě zabije, protože mám prostě fialou taku a jde jenom rovně. Kam on si čupne? Nazdar, face palo. Kámo, more jebe tě, ale. Mrdám to full in. Free. Vylez! Oh! Americký sniper. Dát spás? Kurva. No to můžu trtkat. Stop, ty už měl být dávno dead. Ty píčaná, tohle cancer. Můžu jebat. Make me. Hryckofana. Píči. Já čekal. Ryckofana zajebalo na geblu. Kuch to, víš ale na co mám obrovskou velkou šanci ti rozbít tu tvojí držku, chápeš už? Fakt přísám bohužel, aby skončila korona. Palici! Kámo, co mám dělat? Já nemám launchpad! Mrau, mrau. Pak se jako potřeba bych e-mail z Buzzman Pepek, já myslím, že mám skontaktovat Banetka. Ale... Nebal to, brácho. Dojebal si to jako... No, radši nic. Nebo nás tím upevná. Nebo nevím, co tak myslíš. More, proč hrajou 1v3, když bývají 3 lidi, kurva, jebe vám zase? Co je jako záren, ty kokot?
Ty piče, okej, dostal jsem tyto kód. Aha, cringe attack, morva. Můžete ho holdit! Hello? Tam člověk, low HP. Co mi myslí? Ukaž mi ještě jednou, prdel. On je bejtí, že jo? Nebo nebejtí? Myslíš, že mě bejtí nebo ne? Mně to jedno pak sají, tak jestli chceš ty. Jestli máš nějaký nápad, klidně ty, mně to jedno. Ježiš, já jsem to dojebal. Taktický jumpet. Ježiš, má kanon. Píše tady GG, však to je blast. Chci to dělat takzvaně napínavé. Ježiš.